je to tady kategorie 15+, doufám, že se všichni díváte, protože to jsme tady. Takže 66, Matěj Choutný, domácí závodník. Pak tam máme dalšího domácího závodníka, BMX Bílina, Michal Šuran. Wow, tak tam bylo brutální podjetí. Matovský závodník z posledního na čtvrtý 88, to znamená Filip Fildner, byl tam čtvrtý místo. Oni celý tomu říct, to znamená Pokorný Soubusta. Maličko se nám to tam sesumírovalo, tak jsem zvědavý na to, technickou sekci, takže vedle sebe tři závodníci, jsou tam Bohnice, jsou tam Litoměřice, jsou tam Klatovy, pardon, to jsou Mariánky, takže první místo domácí závodník, druhý místo domácí závodník.